V téhle kapitole budeme pracovat jak s mohutnostmi, tak s origináleními čísly. Zejména budeme používat terminologii spočetna probíranou v druhé kapitole a jeho vlastnosti, jakože množina zůstane spočetná, když k ní přidáme jenom spočetně dalších prvků, nebo když sjednotíme spočetně mnoho spočetných množin. Z originálů budeme používat oba významy, probírané v kapitole 5, typy dobře uspořádaných množin a indexy jejich prvků. Dalším klíčovým nástrojem, taktéž z páté kapitoly, bude supremum libovolné množiny originálů. Takže pokud si potřebujete některé z těchto pojmů připomenout, doporučujeme se vrátit ke zmíněným kapitolám 2 a 5. Téma této kapitoly bude možná o něco těžší, ale na druhou stranu věru zajímavé. Sestorujeme si a proskoumáme, jedno nespočetné originální číslo. Jdeme na to. Uvažme všechna možná spočetná originální čísla. To je omega, omega plus 5, omega krát 3, omega na třetí a spousta dalších. Následně se strojíme suprémum všech těchto originálů, tedy zarovnáme je doleva a sloučíme. To bude omega 1. V kapitole 5 jsme zmínili, že není povolené sestrojit množinu všech originálních čísel. Tak proč bychom měli mít možnost si vzít všechna spočetná? Jelikož zatím nemáme axiomy, musíme si vystačit s trochu vágním vysvětlením. Začneme s omegou, množnou všech přirozených čísel. Vzhledem k tomu, že omega je jenom množina, máme v jistém smyslu jenom omezený počet možností, jak ji přeuspořádat. Když uvážíme všechny takové dobré přeuspořádání omega, dostaneme všechny spočetné originály s výjimkou těch konečných. Dobrá, vzali jsme si supremum všech spočetných originálů, to je ta omega 1. Jaké pak budou její vlastnosti? Každý spočetný originál odpovídá jejímu vlastnímu počátečnímu úseku, takže má omega 1 další originálení délku nežli všechny spočetné ordinály. Ale protože je omega jednička sama o sobě ordinálem, není možné, aby byla sama spočetná. Omega jednička je tedy nespočetná a je to popravdě nejmenší nespočetný ordinál, který je indexovaný všemi spočetnými ordinály. Každý spočetný ordinál dělí omega jedničku na spočetně mnoho menších prvků, a nespočetně mnoho větších. Podívejme se na jiný analogický příklad, který je nám již důvěrně známý, na konečné originály. Když vezmeme množinu všech konečných originálů a sestrojíme jejich suprémum, dostaneme originál omega, který je delší než všechny konečné originály, takže je sám o sobě nekonečný. Prvky omega odpovídají konečným originálním číslům a každý takový prvek dělí omegu na konečně mnoho menších prvků a nekonečně mnoho větších. A podobnost tu nekončí. V druhé kapitole jsme si ukázali, že omega je nejmenší nekonečná množina. Příslušný argument by v řeči originálních čísel mohl znít následovně. Kdykoliv uvážíme podmnožinu omegy, a zarovnáme ji doleva s omegou, můžou nastat dva případy. Buď daná množina odpovídá počátečnímu úseku omegy, tedy je konečná, nebo bude vypadat zase jako omega. Z toho vyplývá, že nemůže existovat nekonečná mohutnost ostře menší než omega. Ale tohle se dá formulovat obecně. Každá podmnožina dobře uspořádané množiny je dobře uspořádaná tím, že z množiny vyhodíme některé prvky, se v ní nemůže objevit nekonečná klesající posloupnost. Můžeme tedy tuto myšlenku směle použít i na omega jedničku. Uvážíme podmnožinu omega jedničky a zarovnáme ji s omega jedničkou doleva. Můžou nastat dvě varianty. Originální typ této množiny může být buď menší než omega 1, v tom případě se jedná o spočetnou množinu, nebo může být opět roven omega 1 a pak má daná podnožina stejnou mohutnost jako omega 1. Protože každá podnožina omega 1, buď to spočetná, nebo stejné mohutnosti, musí mít omega 1 tu nejmenší nespočetnou mohutnost. Tato mohutnost se nazývá alef 1. To vrhá nové světlo na hypotézu kontinua, kterou jsme zmínili ve třetí kapitole. Hypotéza kontinua je otázka, zdali je kontinuum, tedy mohutnost reálné osy, nejmenším nespočetným kardinálním číslem. Je dokázáno, že se tato hypotéza nedá dokázat ani vyvrátit. Než jsme znali omega jedničku, přirozená odpověď na hypotézu kontinua by mohla znít, proč ne? Proč by měla existovat nějaká zvláštní mohutnost mezi alef nulou a kontinuem? Ale teď tu mohutnost máme přímo před nosem. Je to mohutnost omega jedničky. Takže se hypotéza kontinua vlastně ptá, jestli je mohutnost reálné osy stejná jako mohutnost omega jedničky. A přirozená odpověď by nyní spíše zněla, proč jako? Proč by mělo existovat nějaké divné párování mezi reálnými čísly a omega jedničkou? Když se existence takového párování stejně ani nedá dokázat. Ale, jak již bylo řečeno, na hypotézu kontinua správná odpověď není. Tak se zase posuneme dál. Vrátíme se ke konečným a nekonečným podmnoženám omegy. Můžeme poznat i jinak, že se podmnožina omegy zárovná s celou omegou. Je to v těch případech, kdy je tato množina neomezená. To znamená, že se nezastaví někde před koncem omegy. Formálně bychom mohli říci, že protíná každý neprázdný koncový úsek. Takové množiny musí být nekonečné. V skutku, když se totiž množina zarovná s počátečním úsekem a je tedy konečná, můžeme v ní najít její poslední prvek, a za tímhle prvkem zbývá valená část omega, která by zůstala naší podmnožinou zcela netknuta. S omega jedničkou je to podobné. Když se množina zarovná s vlastním počátečním úsekem omega jedničky, jedná se o spočetnou množinu. Ne každá spočetná podmnožina má maximum, ale každá množina originálů má supremum. A protože spočetné sjednocení spočetných množin je stále spočetné, bude i spočetné sjednocení spočetných originálů spočetné. Takže bude toto suprémum stále ukazovat dovnitř omega jedničky. Za tímto bodem je valná většina omega jedničky, ve které není žádný prvek naší podnožiny. I když je to podobné jako chování omega, může tahle skutečnost za řadu neintuitivních vlastností omega jedničky. Vlastně to znamená, že každá nekonečná rostoucí posloupnost prvků omega jedničky je omezená, protože i její supremum stále leží v omega jedničce. Takže vlastně takto trochu podvádíme, když si omega jedničku kreslíme podobně jako jiné originály, jako body na reálné ose. V intervalu reálných čísel snadno se storujeme rostoucí posloupnost, která se blíží ke krajnímu bodu tohoto intervalu. Omega 1 ale bude vždycky mít za takovou posloupností nespočetně mnoho dalších prvků. Na konci této kapitoly se podíváme na další zajímavý matematický objekt založený na omega 1 na takzvanou dlouhou přímku. Začneme s dvěma polootevřenými intervaly reálných čísel. Vlevo bod je, což značíme plnou tečkou a vpravo není, což značíme prázdnou tečkou. Když dáme takové intervaly za sebe, spojí se v jeden polootevřený interval stejného typu. Zatím moc nezávisí na tom, jestli si bereme tyhle intervaly nebo obrácené. Zprava uzavřené a zleva otevřené. Ale jakmile jich dáme za sebe omega, rozdíl se věví. Omega nemá největší prvek, takže ani napojené intervaly nebudou mít největší prvek. Jestli tedy stále chceme, aby byl výsledek stejného typu, musíme zvolit tu původní verzi, intervaly, které jsou zleva uzavřené a zprava otevřené. A s nimi můžeme pokračovat. Napojíme další interval a ještě jeden a tak dál. Popravdě, ať pronásobíme takový interval kterýmkoliv s početným originálem, výsledek bude zas ten samý interval. V předchozí kapitole o originální aritmetice jsme si říkali, že když násobíme dva originály, bude výsledek větší než ten vnitřní činitel. V tomto případě by šlo o ten interval. Ale to, co teď děláme, není úplně přesně originální násobení. Je to sice de facto totéž, ale interval není originál, obsahuje nekonečnou klesající posloupnost. V takovém případě se může násobení uspořádaných množin, Chovat ještě o něco divočej. Jako třeba tady, kde ať vynásobíme polouzavřený interval kterýmkoliv spočetným originálem, výsledek bude stále tentýž polouzavřený interval. Ale když pronásobíme takový interval omega jedničkou, dopadne to jinak. Tento součin, interval krát omega 1 se nazývá dlouhá přímka. Počáteční úseky jsou stále stejné. Každý vlastní počáteční úsek vypadá jako obyčejný interval v reálných číslech, prostě proto, že vlastní počáteční úseky omega jedničky jsou spočetné originály. Ale na rozdíl od reálných čísel, v dlouhé přímce neexistuje nekonečná rostoucí posloupnost, která by dosáhla až na její konec. Každá rostoucí posloupnost tady má svoje supremum. Stále uvnitř dlouhé přímky. Takže i když to celé vypadá jako obyčejná reálná polopřímka, je dlouhá přímka tak nějak delší. Tímhle příkladem jsme zakončili část esence teorie množin, týkající se naivní teorie nekonečna. V příštím díle se podíváme na paradoxy naivní teorie množin a uvedeme si formální svět, pomocí kterého se s nimi vypořádáme. Naschle příště!